dnešním videu si postavíme asi tu nejjednodušší skybaseku ve Fortniteu. Dneska totiž, jak už můžete vidět, budeme hrát Hortrush. Ten bývá občas trošku těžký, ale tenhle rok nám zapli Hortrush v build módu. Což znamená, že vlastně můžeme stavět a dělat takhle skybasky, což mě vůbec nenapadlo, ale napsali jste mi to na streamu, že to je opravdu silný kombo a mělo by být jednoduchý takhle vyhrát. Takže já tady natěžím co nejvíc materiálu, hlavně co nejvíc nábojů budeme potřebovat, takže budu brát všechny amoboxy. Hraju to schválně no fill, já ani nevím, jestli jsem někdy vyhrál Hortrush v solech, já si myslím, že ne, protože přece jenom Hortrush mody bývají dost těžký, i když tenhle rok to je, je to určitě lehčí. Není to úplně lehký, ale je to lehčí už jenom kvůli tomu, že to je právě v tom build módu. Potěžíme tady co nejvíc materiálu, já teda doufám, že nám materiál vyzbyde. Pokud to budete hrát s kamarádama, tak to bude asi lepší. A rozhodně vám připomínám a doporučuji si zahrát Hortrush, protože tady máte skvělý free odměny, který už potom pravděpodobně nepůjdou získat, takže by byla škoda, kdyby vám propadly. Hele, první vlna stačí přežít jenom 3 minuty, to by mělo být jednoduchý. Budeme tady těžit, lootit. Myslím si, že nebudeme muset ani fightit žádným způsobem, doufám. To tahle brokovnice taky dává true damage i zombíkům. Přemýšlím, jestli chci Twin Mac AR-ko, ale tak já ho vezmu. Tak, myslím si, že materiál máme. Tohle by nám mělo stačit, protože nemusíme stavět až na max high ground. Stačí nám postavit pravděpodobně jenom 100-metrovou skybaseku přibližně do takové vejšky, aby nám tam nedohodili zombíci na dálku a mělo by to být v pořádku. Hele, já schválně už teď zkusím stavět odsud. Potěžím stromy pode mnou. Myslím si, že teď je moc brzo ještě stavět skybaseku, ale já to budu stavit jenom ze dřeva. No to ne, to je moc brzo. To nám určitě nevystačí. I když, jako, když pojedu takhle, tak by nám to mělo vystačit. Mimochodem, Hortrush mod můžete hrát kdekoliv na mapě a pokud nám vyjde zóna tady do jungle biomu, tak byste měli mít vyhráno, protože stačí kempit na těch nerozbitných stromech a zombíci se za váma nedostanou. Takže tahle mapa není ani jako moc přizpůsobená do Hortrush modu a je trošku škoda. O, kamo, mě to ne... Já jsem asi jenom trouba. Počkej, tady nejsou ani žádní zombíci? Ne, podkopali mi to. OK. A už jdou. Musíme začít někde, kde budou stavby, abych to mohl napojit a začít jako fakt na pevný struktuře. Au. Můžete taky vidět, že už hraju za FNCS skin, který nám přidali do item shopu. Myslím si, že tam bude trošku díl než obvykle, protože měl bug, nebyl v plném setu. Bohužel tam chyběl emotikon, trailer a music pack, jestli se nepletu. A z tohohle důvodu byl odstraněný ve chvíli, kdy ho přidali. V item shopu byl asi hodinu dvě, ale teď už to tam vrátili i se všema těma chybějícíma věcma, takže ho můžete zakoupit. Pokud ho budete kupovat a chtěli byste podpořit můj pravidelnou tvorbu, jak jistě víte, můj kód je alkan_podtřítko, anebo můžete kliknout na alkan.shop, když tak první odkaz dole pod videem, kde najdete můj merch. Odkrát vám všem děkuju za podporu a jdem to vyhrát tady. On je tady 100% spawn rate čestek v tomhle módu, toho jsem si předtím nevšiml. Kamkoliv vy půjdete, tak tam vlastně máte garantovanou čestku, to je paráda. O, pozor, tady máme bose, který do nás útočí. Já si myslím, že no tady můžeme klidně postavit už skybaseku. Tady už by nám to mělo stačit. Au, počkáme asi na finálního bose. A tamhle je ten menší boss, Assassin's Cube, myslím. A vypadá to, že je celkem v klidovém režimu. To je úplně v klidu. Úplně. Já ani nezajímám. Jako build mod by neměl být v Hortrushi. To úplně teď ztrácí význam. Je to strašně jednoduchý. Já si schválně nechám full náboje do AR-ka. Do SMGčka i do brokovnice.
Tak, skončilo druhý kolo a teď bychom měli jít na třetí. Já jsem schválně tady udělal tohle, já nemám nic na fall damage. Pokud nám to schodí, tak je konečná. Mám 800 materiálu, já doufám, že se dostaneme do finální zóny. Tyjo, v dále jak svítí Mega City, ne? To vypadá super. Škoda, že tu normálně není mlha. Battle Royale, protože takhle to vypadá nádherně. A finální boss bude tady, předpokládám. O, to je v džungli, akorát tam nejsou stromy, nebo jo? Možná jo, no tak to bych byl mega rád, kdyby nám to vyšlo takhle perfektně. Tak a já teda doufám, že ty zombíci, oni mi to jdou ničit tam na to místo, co? Oni mi to tam jdou ničit, oni jsou možná nově přeprogramovaný. Tak to by bylo dost zajímavý, kdyby mi to tam opravdu zničili. No ale jako na druhou stranu by to nevadilo, protože přece jenom jdeme do jungle biomu a v jungle biomu máme nezničitelný stromy. Počkej, kam to jde? To jde úplně obloukem. No, OK, tak to by mělo být v pohodě. Tohle by měla být ta nejjednodušší skybaseka. Ty zombíci dole jsou úplně zmatený. Final round. Tak to je fakt skvělý, protože nám tahle zóna vyšla v džungli, kde jsou ty nezničitelný stromy. Ještě se můžu jít tady dolů nalutit. Rychle, těsně předtím, než se nám spavne boss. A já nevím, jestli tohle nevybouchne a nezničí to i ty věci okolo, tyjo. Bych možná měl jít nahoru a propojit to ještě. Jo, hele, to bude v pohodě. To bude v pohodě, máme tu finálního bosse. Můžeme jít tady jak na stromy, tak na skybaseku, akorát já toho bosse nevidím. Kde je? Halo? On je pode mnou? Tady nefungujou? Ne! Dobrý, to rozkočím. Tady nefungujou ty kytky. Jo, on je tady. On je pod stromem. Nazdar, kámo. Ty seš trošku zmatený, koukám. Co si počneš? Yeah. Úplně vedle. Ukáž, chutná ti med? No jo, medovník střílí. Tak to je pohodička. To je pohodička, přátelé. Kámo, fakt tohle je ten nejlehčí hortrash mod v mém životě. Nikdy jsem neměl jednodušší hru, přátelé. Tenhle mod musí dělat jenom v Zero Buildech. Mrkejte na to. I když se uzavře úplně zóna, tak no, tak jako umřu na zónu, ale... Je, já nemám matro. OK. On neumí ani střílet do vzduchu. Chudák. No nic, no. GG, kámo. GG. Takže pokud ještě nemáte Hortrash questy, tak to rozhodně udělejte klidně takhle. Jak můžete vidět, zvládnete to i v solech. Zároveň vám taky připomínám, abyste udělali questy na Secret Skin pro Asoku. A to bude dneska všechno. Já vám děkuju, že jste tohle video dokoukali až sem. Mockrát vám děkuju za váš čas a pro dnešek se s vámi loučím. Mějte se krásně a vidíme se zítra u dalšího videa. Čau, čau.